Viděl jsi to, cuky, ne? Dobré, tady si píšu, vole, Marvex, vole, už nikdy víc znovu. 3, 2, 1. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka, tentokrát je tady se mnou Marvex, Mori, Botman a Faster. Čau, kluci. Ahoj. Ne. Dobrý. To si zvyknete, kluci, to je vždycky u mě. A my tady máme, hoši, normálně škodovečku. Nemíš žlý, vole. Hlavně, že máš 15 mega. Dobré, dobré, tak to začíná skvěle, hoku. Ježišmarja. Co se stalo? Hej, mě to připomíná jednu mapu, ale ta byla s jiným autem. Jo, jo, mě taky. Že, úplně stejný začátek. Jedu. Úplně stejný začátek, ale jiný auto. A jo, Aro, jeď. Ty p***o jedna! Ale to má i dobrý stejný pokračování. Morine, nemá. Morine. Má. Má to stejný pokračování. Fakt? Jo. A že jsme to jeli akorát s jiným autem? Já nevím, že jsme to ani jeli. Jeli jsme to tady s tím? Počkej, to je stejná mapa. Fakt? Jo, to je stejná mapa. No, ty jsi nejel, ale my jsme ji jeli, vole. A to nikoho nezajímá. To dojedem. A ty si ji chceš dojet? Já bych ji dojel klidně. Dobře, tak si ji dojedem, no. Jo, já už, ježišmarja, tejta ne, ty vole. To je ona. No, teď jo. To je v pohodě, tejta mapa. Nebyla to strašná. Dobré, no, tak pak si dáme ještě jednu do tohohle videjka, protože tohle je, vole, shill bullshill. Ty jsi bullshill, ty debile. Ne, to je shill, to klidně tejto, vole, nečekejte, no, maj, jeďte, vole. Jo, já jedu. Jo. Mori, neschazuj mi, prosím. Nebudu brečet. Ne, Mori. Kao, Mori. Dobré. Ještě, že tam byl Mára, ty vole, a strčil mě do toho, že cuky, jeď, vole, s energií, prosím s energií. Vás, prosím, hele, počkej, Mario, já ti něco ukážu. Když mě pustíš, já ti něco ukážu. No. Přesně, vole. Ale na to třetí až neskočíš, na to druhý skočíš, na to třetí ne. A to pojedu to asi tvé normálně. Já ne, já tohle dávám, umím. Tak jsem přelít. Dáváš, no. Ježíš, jsem přelít, no, nestresuju se. A staré. Zbytečně se stresuješ. Pozdravit, víš. Zbytečně. Tohle je úplně zbytečná mapa, jako my už jsme ji jeli, vole. Já jsem ji akorát nesmazal, prostě je zbytečná. To zajímavý, že se nějaký Mára, co to nejeli první, jako divný. Že no, protože jsi to podplatil, tohle, vole. Mám to zás, by the way. Třikrát po sobě. Co, jako děláte? Dobré, já jsem to prolit úplně někam do Prahy. Nevím, kámo, předtím se... Předtím, když jsme to jeli poprvé, tak jsem to dal hned. Prosím tě, mě nejde si ten... Drž k***, Mori, nezajímáš mě. Prosím tě, jo. Drž k***. Dobré, Faster, viděl jsi? Jak nic. Jo, zloku. viděl. Tak ale když to dáváte vy, tak já to nedám. A truc? Ne, Boťo, ne. Ne, tak to mám vždycky. Ty to znáš, Máru. Neznám. Nazdar, Máru, já jsem zazdí! Podle svého budíku, o půlnoci chodit strašívat. A od těch, kdo co jsou tam trampové, nesmí z hrádu pryč, On nejel právě. No bacha, brza! Vidím Boťu. Ty Mára už se tam driftí tamhle. Kámo, být schovaný za závěsem, no, musí být hrozně krutý. Dobrý, ne? Jo, hrozně. Víš? No to jsem teda šumělo. Dobré, už dávám. Jedem. Je tady souboj o první místo, Marvex a Mori. Modrý. VMka. Kdo by mohl být jako ten, co by to vyhrál? Kdo to bude, až to bude? Ten, kdo to bude, podle mě. Koukám, že máme oba dva stejný koule. Koule? Názdar, Fastio. Máme koule. Já bych chtěl říct, že Fastio spadl tady hoči úplně na konci a teď musí trát vlasy. Sedíš jim. Fastio, zamrzí to, nebo ne? Pojď sem, ty sople. Proč mu říkáš sopl, kámo? Up. Protože má rád sopli, to předtím říkal, že je jí. Vlastně, právě. Já taky. Ke snídaní. No, dej. Dnes se jí tam nashromáží, víš, pěkně. No, právě. To pak lepší. Kolik uloženější, jako, to je jako se sejrem, kámo. A jedu dál. Já tady s někým jsem, WTF. Jsem ještě nikoho neviděl. Počkej, ty s náma hraješ? Jsem tě ještě neviděl, ty vole. Jo, vlastně jo, jak jsi tam jednou spadnul naštvaný, vím. Vím, který seš. Poťo, potí. A já si myslím, že tam je včela, to jsi byl ty, že jo. No, asi. Kde pak jsi? Jo, tady je ten byl ta p***na. Na tebe čeká holka, v cíli na tebe čeká holka. Bez vlasů. Dejte mi DNF. Kámo, to nedaj DNFko, neboj. Jo, máš to? No. Nube, ježi, ty jsi loskutá, Goku. Loskutá, galo. Kámo, tady mi věř, my už na to máme, Máro, my už na to máme fintu. Pak věř mi, to už jsme pak měli nervy totiž s Boťou, to si pamatuju. Hochu, tak to mi praskala cévka na čele.
A to, že jsem nejmladší, jakoby, z nich. No dobrý, já tě nebudu pomlouvat. Máro, jsem tý z nich, jak si to snaží zkracovat, tej Mára, ne? Hele, čum na něj. Na video. Kámo, my už to tý s Boťou máme zvládlý tohle, no. To je přesně ono, že jste s náma nebyl, Máro. Jsi měl zrovna pauzu, nebo? Že jste mě nepozvali. Ne, ty si nechtěl, si to zrovna si říkal, že přece, hej, já s váma kluci, víte co, dám si pauzu od vás. Jste hrozný ***ací a já, OK, tak jo. Tak si jste furt. Ne, že spadnu, já jsem se netrefil, ty p***o. Já si s tebe dělám prdel. Ale já jsem prej p***o. Jsi úplně debil, ale. Ty drž p***o, moravec, vole. Nebo, vole, přeskočím a budeš úplně nahej, vole. Ale úplně. Kámo, to je snad poprvé, co jsem řekl Morimu moravec, ty vole. No. Kámo, já se cítím úplně na p***o. Promiň, Mori, to už nikdy neudělám. Ne, mě to fakt mrzí, kámo. To fakt jako z hurta, to se přepísk, kámo. To se omlouvám, Mori, jako to. Kámo, to ne. To fakt promiň, jakoby. Já ani všechno taky, jo? Ne, to... Kámo, já jsem zvyklý, že mu tak říká někdo jiný, tak jsem to chtěl taky zkusit a není to vůbec příjemný. No na úřadě, vole. Nikdy neudělám. Na úřadě, ale... Ne! To je debil. Ne, to je Marvex, vole. To je stejný jak Mori, akorát je to jako jiný podání, chápeš? To jsou prostě ty youtubeři, vole. To jako... Ty si řekneš, že jo, ten youtuber je prostě dobrý, ale hovno. On totiž ubližuje ostatním, aby vypadal dobrý. To je jednoduchá hra. Na fazole? Nedávám. Nedávám. A ver cuky, ty debile. Ver jste? Za jedný p***u. Dobře tam lítáte, už půl hodiny. Já jsem p***. Kámo, prej už půl hodiny. Kámo, Boťa. Boťa legit to dal teďkon, chápeš? No a já ho kolem se nebavím. A já jsem teďka přijel, ty p***u. Ver problém, p***. Teď ti to řeknu, Botmana v hlavě, vole, je problém. No čum, čum, kdybych měl deal, k***. Jak dlouho ještě tady budem čekat? Drž p***. Jo, díky no, dobré, jdu si dát druhou mapu, radši jdu si spravit chuť, ty vole, na ní. Nebudu na uši, nechci spravovat chuť, ty vole. Drž p***u. Konec videa, tečka, vole. Ty seš konec, mě. Vole. Cuky, ty jsi měl DNF, když jsi to hrál? Kamo, ne, fakt, ty p***o. Okay. No nic, ale máme tady druhou mapu a tentokrát už jsme ji nehráli. Je to třetí mapa. Takže, osmá mapa. Protože zase vypadá stejný. Kámo, zase to je stejný ruchu. Kámo, ale ty to jsme fakt nejeli, brácho. Není to stejný s jiným autem akorát? Ty vole, to asi no, tak to jsme asi nejeli, vole. S čím je to stejný, vole? Vypadá stejně. Dole je checkpoint. Jo, někde, jo, už ho vidím. Jo, vidím ho. Ty debile, tak to bude přistání, sleduj to. Už někdo vybuchne, pukavec. Do au, au. Au, Pasťo, ne! Já jsem si říkal nějaký žít za mnou decentně. Jsem pukavec, kluci. To opravdu perfektní terénní automobil tohleto. Stih se mi zatroubit. Ty vole, to děláš to. Kámo, ty počkej, ty si faster takovýhle auto nekupuješ do terénu? Ne. Tak to si celkem jako posral, no. Ne. Já s tím jezdím na farmu vždycky. Doplňovat zboží, chápeš. A mi se líbí, jak ten fast nebude, dokud tady není nic o skillu. Jo, no, lol. Lol. Tak aspoň víme, že je rychle, že jo? Já však umím rychle padat. V nějakých části života se to nevyhodí, ale zrovna tady. Kámo, proč je to takhle hloupý? Tady je to výhoda. Rádi myslím, že Pastr je dobrý getáčku. Dobrý humor. Kámo, co to bylo za smík, ale halo. Kam mám letět? To upřímnej, upřímnej, upřímnej. Já jsem to přeletěl, lochu. To mám brzy ve vzduchu, ne? Neumíte lítat, vole. Už padám, kluci, za váma, už jsem tady, co se teď děje. Je ta malová, když tak. No, může Boťa. Boťa ho našel. Našel jsem ho bokem, ale vole. Letím, dávám, kluci, ježiš, dítě, to easy, co děláte? Nazdar, Marve. Ahoj. To dělají vy, to je debil. Že tam byl spomalovák. Že tam byl, vole. Tak to je p***, doufám, že jsi spadnul, ty vole. Zaslouží si spadnout, Mori. Agresor. Tohle je hrozně divný auto. A divná mapa hlavně. Hledávám. Tak jako, když má divnýho vyběrčího, že jo? Tak! Vyběrčího. Už mi zase zaslo světlo, p***o. Spadl, dobrý. Hej, který p***o za mnou do p***o, Marku. Prostě oči může vypadat. Vole, nemám světlo. Nikdo není. A pak nějaký č***urák červenej, vole. Jděte na toho Magora, vole. Se zasmí, to světlo, jak to šlo vyměnit? No teď jsem to, vole, rozsvěcel zase. Kámo, vyli si kačenu, debile, vole. Jau, ty p***, ale to zas bolelo, p***. Ale já spadnu sám, protože ty debil! On jel po mně po zádu a spletl si strany. Počkej, kdo jel po zádu a... Jo, to se mi stalo ale taky. To se mi ale stalo několikrát, vole. Za mnou ne. To nemůžeš jezdit nějaký červený. Pojď, nejezdí. Za mnou ne. Tě trefilo.
Oh, mě trefíš, ale Marve, prostě, nezapomeň, prosím, Marve. Že tenhle měsíc mi neplatíš, kámo. Prosím. Nemůžeš tohle dělat teď. Tak pojď, ježiš. Bež mě bej. Nikdo nikam neskákejte, nebuďte debilové. Nechte mě žít. Ale cuky za mnou. Co ty děláš, Boťo? Mě řekni, jak jde mi. Víš, proč jsem za tebou? Kurva, co ty dělá Faster? Ale už zase chtěl, prostě do mě, do mě. Já ti říkám, že já mám prostě někde sledovač a naváděcí tento nový. Ne, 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 jsem nespadl. Počkej, ty si vážně spadnul, Boď, jo? Ne, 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 tak ty si se... Tak ty si se posral, vole, ještě Faster mě trefí do prdele, chápeš? Ale je... Můžeš počkat, ty p***o! Ty není, vole, plošina jak pro tanker! Mori, a ty táhni do p***y, vole. Ne, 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 vole. Já jsem fakt nechtěl, jsem ti uhnul, viděl jsi to, jsem ti uhnul. Viděl jsi to, cuky, ne? Dobré p***o, tady si píšu, vole, Marvex, vole. Už nikdy víc, znovu. Já ti jdu pomoct, já tě budu strážit, cuky. Já to p***am. Kamo, to je může. 5 minut p***o, který mi zabil, vole. Tej ten idiot imbecilní. Kamo, bylo to horší, cuky, když jsme s Marvem natáčeli 3 hodiny trollbox a pak řekl, já to nenatáčel. Ne, proč to děláš, proč jsi takový debil doslova? Proč jsi debil? Já jsem se tak narodil. Poťo, ty to jedeš znova? Ne, jdu po třetí držbu. To si zvykneš, vole. Ještě jdu se mě to zeptáš, až chodí. Dobre, já už radši padám, mě to. Fuck, kámo. Mama, je problém, man. Help me. Jo, I go kámo, help. Tady I nespadnu, help. Ne? Kámo, už se tam stakujou, dobrý, můžu jet. Konečně, je, vole. Dobré, a teď, vás, a teď si to užívat taky, vy Co jsi udělal, cuky? Já jsem taky nic neudělal. Já jsem ti taky nic neudělal, vole. A proč, já Já jsem to neviděl tobě, ale. Tohle je jinak bomba. Mori, netrefil jsi mě, haha. Já jsem nechtěl trefit. Jo, chtěl, já jsem to viděl, rozjížděl se s rychlostí větru. Ne, ne, ale jo, ale jo. Proč lžeš? Rozjížděl se, já jsem to viděl. Všichni tě viděli. Proto si spadnul dolů, že jo. Aha. Napište do komentářů. Aha, proto si spadnul. Ježíš, protože jsi větší, tak budeš zase machrovat. Neser. Je jasný, co tam napíšou, vole. Co tam napíšou, mě to není jasný. No to kámo, to je na do co se mi to stalo, hochu. Ahoj, jak se máš? Já bych to napíšu. První. Já nevím, co jsi udělal. Co chci, já to musím jít znovu, ty DTP, no, napiš tam něco, napište mě. Ale napíšeme to, po Cukyho video všichni chodí. Já bych tam napsal první. Jako na začátku. Kámo, napíšem to všichni, videa. Nebo jenom kámo, někdo? Ne, proč jsi debil, ale... to není po druhý, ani po třetí, ty jsi debil. Však to nebylo ještě poprvé. Už to počkej. Ale tak ty máš tamhle checkpoint, vole, vy jste dobrý, vole. Já jsem to tamhle prostě přelít, vole. Ty jsi prostě debil. Ty vole. Já jsem to tamhle prostě přelít, vole, je mi na p***ino. Tak kdybych to tady prostě nepře... Možný. Dobrý sniper, ty možný, ale tohle. Ale on se prostě respawnul. Respawn. A pak nedával. Minecraft. Ty debile, ještě si zahnul. Ne, nebal, vole, já už bych tě jenom zlomil. Normálně bych tě zmlátil, ty čí, chápeš? V Minecraftu samozřejmě jsem myslel. Už tam stojíš. Ty jsi taky debil. Já jsem neviděl větší dva debily. Já jo. Taky. Ty jsi řekl, že... Tak je to on mě poslal zpátky, chápeš? Poslal, Ježíše Maria, pošlete ho někdo, ty vole, vypněte ho někdo jak televizu, prosím. Tak jedem dál. A to je přesně ono, a pak brečí, chápeš? Ale vy nemáte je dál, vy tam máte počkat, chápeš, ale nejde se chovat jak retardi! Tak buď pojedem dál, nebo se budem chovat jak retardi, vyber si jedno nebo druhý. Dobré, jeď radši do prdele, vole. Tak já jedu. Oho. A pak že hej cuky, ty jsi prostě, já už tě nebudu sledovat. Má, ty jsi blbej, vole! Ale já nejsem prostej. Ne, to říkaj mě, víš, vždycky, hej cuky, tak zprostej, já už tě nebudu sledovat, ale kámo, oni se divěj, když máš prostě v opice, který tě schazujou, kámo. Schazuješ sám? Já jsem se, kámo, schodil jednou sám. Tak když jsem schopný schodit, já tebe proč si neschodil, rač***. Dal jsi to světlo? Jo, zaslo, máš pravdu, vole. Já už to p***am, já už to nebudu zapojovat, vole. Já už nevlázem, prostě, ne. Zaslo světlo! Jak to poznáš, bože, že zase takhle světlo? To poznáš podle rány už. Kámo, já to mám na zvuk, chápeš? Dobré, jestli teďkon spadnu, tak hoši, normálně dávám výpověď, vole, z YouTube. Ahoj. A poši, budu na Pornhubu. No tak, teď jsme... Ty to se na OnlyFans, protože už to tam zase dovolej. Jo? Tak jdu zpátky. Jo. Dobré, dal jsem, do p***. Ten nervy jsem měl. Jo. Proč je to tak? Oni si to rozmysleli. No tak diví se, že si to rozmysleli. Když jim to vydělává prachy, vole. No tak jako, je pravda, že si za to koupil Bentley, že jo, ten majitel. No, diví se, vole. Dělej, vy p***jeme.
On spadnul, počkej. Tak tady končí humor, vole. Tady končí humor, Faster spadnul až dolů, chápeš? Tady končí veškerá humor. To už není vtipný, ty vole. To už je. No, úplně mi tam sere ten Mori, vole. Vole, to je překážka navíc. Možná se stejně trefí. Podívej. No, a je to prdele dvakrát. No tak teď už se jako netrefím ani za nejde. No tak vole, Faster, to co jsi tam měl předtím, tak bylo dobrý, vole. Tom, co tam vytvořili teď, ty nebyle. No, dobrý. To jsi si No, asi si pohnul. Jakoby, byl bys tady, kdyby tady nebyla zákaz, no, jakoby. Tady je mítný. Proč já furt se, vole, halo? Já proč já lítám shaderem? Doslova vám všem platím suby, nemůžeš uhnout, do No, u mě máš saba? To je jako pravda, to je pravda. Tam je moc levný, jeďko. I když u Cuky ho nemám. Ty se vyně, takže takhle Faster. Ne, dobré. Jakoby sorry, ale platí saba. Už vypršel, už vypršel. Vypršel? Halo? U Cukyho vypršel, lidi, u tebe jsem platil teďka nedávno. Ty brzo vypršíš, vole. Taková hezky stopka, která hezky... Ty nebyle! Ujdi! Ujdi! To je pič! No to je Ježíš, mě je zlé, vole. Co se stalo? Já jsem se tam o něj šprajcnul. Kamo, Cuky, pojďme jebat. Dělej, pojď najeď. To bychom mohli, vej. Ale já se pak za tebou nevrátím, uvědomuj si to. To nevadí. Tak je tam potom já musíš to, musíš je tam potom... ne, prej nás už nechá, už dobrý. Respawn. Teď se trefím, sleduj. Možná. Kámo, proč... Proč? Já nic nevidím hlavně. Nesmím spadnout. Dobrý, Malťa. Pohodě, jsi v pohodě. Dobré, jsem tam. Tyme tam ještě to pokračuje, ochu! Pojí se, že se ti zasne? Ne, já už mám zasný to světlo, to, tak už, jako, to už víc nezasnu. No ono se nerozsvítí, vole, když vypadne ze zásuvky, ne? Lol. A co, že zase zapadne? Jak to máš udělaný, že ti vypadá ze zásuvky? Prostě to mám asi přilepený ze spoda na stole, ne, ty debile? Jak to máš asi udělaný, vole? Zapadne kobercovkou, ne? Fakt nechápu, ale sorry. Asi kabeláž, aby nebyla vidět? Haló, mám to prostě v open prostoru. Počkej, máš přilepenou tu zásuvku, tak proč nepřilepíš ani to, a i to? No, ono jako to bylo přilepené, jenomže to prostě povolilo, vole. Já zrovna prodávám auto, jestli chceš, Cuky. Ahoj, Fastio! Ty prodáváš auto? No, mě jdu. Jenomže ty to prodáváš, vole, za takovou pálku, že je chápeš. Pojďte se, zrovnáme závod. Jo, počkej. Jo, on si ho vzal. A myslíš, že tam bude finish? Kámo, počkej, ty jsi byl za mnou, Máro? No jasně, protože mi Fastio schodil. Ne, on spadl sám. Srovna, to je debil. Okej. Tak jo, na třetí zatroubení, jo? Aha. A proč to uděláme 19.00? Ne. Jo, 19.00! Jo, tak na, okej. Ty vole, Mára se dostal do vedení hrozně rychle, ty vole, on není to má. Není problém, to má najetý, vole. Ne. Ty vole, dobrý, už to začíná, vole, derby. Dobrý. Až do cíle, vole. Demoliční derby, k***o chytá slipstream. Dělej otoč ho, Mori, nebuď lempl. Ty vole, chytám slipstream. Ne. Do k***y. Jedu dál, ale. Kámo, furt je někdo za mnou, halo. Asi. Tady se zatáčí. Dobrý, Faster odjel. Máro, ne, co děláš, vole? Kamu, jak můžeš jít na slipstream? Faster! Nedám ti slipstream! Ty p***o mi odjel! Faster, dej mi slipstream! Máro, poslední kousek. Ty dobytku, vole. Přizastav, zpomal, Faster! No dobrý, paráda. Nesevině, vole. Toto asi nedoženem, vole. Já jsem hodně za Fasterem, my jsme skoro za nima. Faster, slipstream! Pojď. Nemám. Tak seš p***. Vole, my jsme mohli dojet, chápeš? Chudák Boťa vzadu, vole. Tam ještě něco je, ochu, na konci. Nice one. Do píto, tak tohle je vaj... Nebyl ten slip. One take. Tam je boost. Já jsem se netrefil, k***a. Tak znova. Zase tady ten červený k***a. Ty debile. Kde se tam vzal, když za mnou byl Botman? Vlastně, to bylo před finish. Ne, vole. Ne. Strč mě, dík! Ty vole, dík! Kdo to byl? Ale jeď, já! Jedu. Jedu já.
Díky já, díky já. Kámo, to bylo moje já. Ty vole, Moriale, tak ty si děláš prdele. To je Ježíš, to je po mě schodil před cílem! Jo jo jo, hele, znám to, znám to. To je Ježišmarja, vole. Já úplně v hlavě, já ti pomůžu a pak tě schodím a úplně se to vyplnilo, jak jsem chtěl. Co když teď pojedeš, jakože pojedeš, tak to ještě zvládneš. Jo jo jo, zvládnu. Tik tak, tik tak. Futbokem, futbokem, jedu, jedu. Tik tak. Ne! To jsem musel! Jsem to prodal, nešlo nic, nešlo nic. Normálně jsem zahnul, Proč furt zahnul? Já nevím, protože mě to, no přítelkyně mi to neodpustí, ale... No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky máte v titlu a všechny informace máte dole v popisku a mějte se krásně. Čus! Jo, a Faster ten tady vůbec nebyl. Čau. Ha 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 ha